nejpěknější část letošního letního mistrovství zakončení tradičního skázka. Díko. Proč ještě tu kukuřicu? Kukuřicu tady máš ještě. Tak já ti koupím kukuřicu, ty ho necháš, jo? To pěkně, to je neslušný. To je co to kukuřicu ještě? Ale to je zdravý. Kukuřičku. Tak už dojet. Přece mu nenecháš. Přece mu nenecháš. No to. Jo? Říkaj to na sobě. To na sobě jde. Pojď, tak dvej, kolik ti tady všem taková troška. Máš ho osolenou, řekni. Kam šla? To je motor. To je výborný. Motorčí do vás poznáš, motorčí káte. To je to mám osoba. To je výborný. Je to dement, ale tohle si s tím rozumím. Tady se teď nemusím jít vysvětlovat. Co máš, to je